Jako tradičně i letos mohli návštěvníci nasát vánoční atmosféru v náhlově. Pani Špačková, my jsme dneska za vámi zavítali do Náhlova, abychom si odtud odvezli betlemské světlo. Přibližte divákům naší televize tuto akci. Betlémské světlo, to určitě každý ví, Se jsem do republiky dostal ze Salzburku od roku 1999. Tuším, to teda nejsem si jistá. Přiletělo, uh, přiletělo letadlem do Brna a v Brně z Brna se pak rozváží, skoutí rozváží po celé republice uh, vlaky vlaky takže včera bylo v Český Lípě, nebo včera už byl ten rozvoz a dneska si sem přišli lidi připálit to světílko. Já vím, že tuto akci pořádá spolek Historie Mimoňská. Co všechno máte na programu na to dnešní nedělní odpoledne? Je to, je to už tradiční desátý, desáté výročí tyhle akce. A většinou se tady sejdou lidi při zpívá se, po druhý hodině jede do kapličky, kde se teda připaluje ta svíčka, tady, nebo každý si donese svoji svíčku a připálí si to. A pak jdeme zpátky do toho muzea, tam se naléme něco teplého do hrníčků. Ještě bych chtěla říct, že, že bývá travi, tradicí to, že si hosté přinesou svůj hrníček, hrníček s příběhem. A do toho se nalej a většinou kolegyně, která teda tady zrovna dneska není, tak řekne nějaký moudro, který si váže k tomu Betlému. Já, protože teda žádný moudro jsem si nepřipravila, ale e, našla jsem teda chudobku a e, našla jsem nějaký čtení nebo nějaký psaní, že ta chudobka se teda váže k těm Vánocům, takže jsme to tady přečteme a, a pak už jenom volná zábava. Mhm. Já vím, že je to vlastně předposlední akce vašeho spolku v tomto roce. Co bude ještě následovat? Letošní rok byl opravdu teda náročný, ale myslím, že pro každýho. A 25. pořádáme výstup na věž kostela Petra a Pavla v Mimoni od 2 hodin do 4 hodin. Průvodcem bude pan Šťastný a jako vždycky paní Janečková a ještě tam bude někdo dole, kdo bude organizovat, kolik lidí teda půjde na tu věž. A zároveň bude otevřený od dvou hodin do čtyř bude retro muzeum, kde teda taky bude něco teplého, čajček, groček, cokoliv. Možná právě ten adventní čas je časem k ohlédnutí. Takže jaký byl pro vás rok 2021, pro vás a váš spolek? Uh, rok 2021 snažili jsme se vždycky na, na v lednu si uděláme takový nějaký plán akcí, protože uh, spolupracujeme úzce právě s, uh, se spolkem náhlov tady uh, tady vystěhovací do Brazílie. Takže pořádáme dohromady, společně pořádáme nějaké akce. Uh, v podstatě, kdybych to měl schrnout, tak ty naše hlavní, ty tradiční. Akce, myslím si, že dopadly dobře. E, jakože e, Oslavy horních sí, kdy se sem sjíždějí rodáci, to mýváme tradičně, pravidelně kolem toho 20. srpna, e, 21. 20. Prostě ta sobota, jak to je v tom srpnu. A e, vycházky do prostoru, říkáme tomu vycházky, ale jezdíme auty. Vždycky se sejdeme tady, teda v tom, v tom muzeu vystěholectví do Brazílie, se sedneme si do aut, aby nás nejelo třeba 10 aut a. a e, většinou pan Dvořák je teda náš průvodce, nebo seženeme i nějakého člověka, který ještě pamatuje ty, ty, vesnice. A tak si tak o tom povídáme, pořádáme teda, měli jsme, měli jsme... na programu asi tři vycházky pomimo ní, bohužel teda jsme uskutečnili jenom jednu, ale proč jo, ze známých důvodů teda. A byli jsme, měli jsme taky přednášku v domově seniorů, tam jsme pouštěli nějaký staré pohlednice, fotky. Náš spolek taky, nebo členové, pan, pan Šťastný, spolup a já teda, jsme spolupracovali na, na, knížce mimo, na, na starých pohlednicích. Vydali jsme kalendář, i když teda byla knížka, tady ta knížka, která se rodila teda pět let, tak ten kalendář dvakrát jsem měla dotisk, jsem dávala dotisk a přesto ještě dneska se ptají, jestli ten kalendář je. Takže i když byla knížka, je o ten kalendář zájem. I když zase všechno, se to, všechno je to na dotacích a uh, ty papíry, všechno, všechno šlo strašně nahoru. Takže uh, třeba uh, v loni jsme za, za částku měli přes 100 kalendářů, letos už jenom 70. Prostě tak to je, tak je taková doba, všechno se zdražuje. Závěrem našeho rozhovoru, co byste popřála členům Spolku Historie Mimoňská do toho roku 2022? Nejenom členům Spolku, teda, ale všem prostě hodně zdraví a, a spokojeně. A, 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 ať nám jsou věrní a ať chodí na naše akce.